Takže mám středovou takovou zajímavou část, hezkou. Tak pojďme se společně projet. Hop. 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 Já. A věc. Do buku. Hop. No. Ale když se projeme lesem, to bude dost pěkný. My si zkusíme jumpnout. Krásný panoramata opět. Vedeme do lesa. Jak jsme říkali, že ty sánky samotnosti bychom tady mohli honit. A jedna. Druhá věc je přehnout. Pěkně. Záběr na zřizovatele. No, a jsme na hlavní sjezdovce. Nádherné. Takže zatím. Čau.